určite ho smolný zápas, keď idete v 90. minúte, sami na brankára nepremeníte a v zápätí center do 16. a penálta či nepenálta, to sa musím pozrieť na videu a prehráme zápas 2-1. Vy jste vlastně nastoupil poprvé v sezóně místo Filipa Rady, tak bylo to překvapení? Nevím, jak to myslíte, překvapení. Prostě trenér dal příležitost mně a išel jsem chytať. Poměrně jste si zachytal? Tak určitě, zachytal jsem si, no však na to jsem tam, aby jsem si zachytal. Ten závěr byl hodně divoký, vlastně původně proti vám měla být jedna penalta, ta byla odvolaná po offsideu, pak jak jste řekl ten protiútok a nakonec další penalta. Hodně náročný závěr, psychicky. Celý zápas jsme bránili štandardky, mali strašné množstvo štandardných situací. Ubránili jsme to, přišla posledná a spravili jsme penaltu. Vravím, bola či nebola, to se musíme pozrieť na videu a dostali jsme na 2-1 a prehrali jsme. Hodně smolný navíc ve vaší situaci, kdy už vlastně 8. zápas čekáte na vítězství. Jasné, však my potřebujeme bod po bodě, vítězstvo za vítězstvom. Neprichádza to, musíme bojovat v dalších zápasoch. Dneska, když pojmu ten závěr, co se týče práce defenzivní, tam byla spokojenost? Tak my jsme, čo jsme si povedali před zápasem, to jsme podle mě plnili. Snažili jsme se ty štandardné situace uskákat, to se nám podarilo. Viděli jste, že z toho moc šanci nemali. Ale jak jsem povedal, posledná štandardka či center penalta gol, takže